No to je pro nás, pro lidi, kteří opravdu říkají, že milují Boha. Říkají, že ho chtějí následovat. Protože spousta lidí dneska říká, že jsou věřící a že jsou křesťani a že dělají to, že dělají tamto, ale ve skutečnosti neznají Boha. Ve skutečnosti neslyší jeho hlas. A Pán Ježíš řekl opak. Pán Ježíš řekl, moje ovce budou slyšet můj hlas. A když budou slyšet můj hlas, já jim požehnám všema těma to požehnání. Kdo z vás by to chtěl? Ještě víc. Samozřejmě my víme, že Bůh nás slyší. Že my slyšíme Pána a Bůh slyší nás. Amen. Ale je tady, a to pomazání právě způsobuje to, Izajáš, myslím, že 30, říká, že dolehne ký jeho, že Boží jednání a způsob jednání Božího v našem životě bude mnohem přesnější. Když my budeme na tom místě, na kterém máme být, a nebudeme už ani schopni, budeme tak citliví a tak vnímaví k Bohu, že nebudeme už ani schopni a ochotni naslouchat těm hlasům jiným. Aleluja. Protože ve skutečnosti, když jsme tady, na této úžasné konferenci, tak je tady mnoho hlasů. Ale jo, to jestli ty jsi ochoten a spíš, jestli jsi zvyklý, jestli jsi navyklý, protože ty můžeš přijít sem a odjít úplně stejný. A já ti řeknu, nepomůže ti to vůbec k ničemu. Protože já jsem toho zažil kila. Ty pokud sám nepřijmeš od Pána, tak nepřijmeš nic. Amen. Pojďme se podívat tady něco. Budeme číst teďka z Židům 6, to je nový zákon. Židům. A budeme číst nejdřív z 5. kapitoly. Pane, my ti děkujeme za tvoje slovo, které je úžasné pro nás. Kdo z vás se chce něco naučit, malinký? 5. kapitola, verš 14, Židům 5, poslední verš, tam je napsaný, a dokonalých je hrubý pokrm, totiž těm, kteří pro zvyklost mají smysly způsobené. Tvoje smysly, tvoje chápání života, protože jestli, že chodíš třeba rok, dva, pět let, 15 let s Pánem, tak tvoje smysly, řekni smysly, to je to, o čem mluvil Pavel, tvoje duše, by měla být zvyklá. Řekni zvyklá. To je to, co tady je napsané, aspoň v Kralické, nevím, co v Koránu vám píšou, ale tady je to napsané, ale dokonalý je hrubý pokrm, znamená lidi, kteří jsou Boží, a za chvíli budeme číst v Římanech něco jiného, tam je napsané, že Duch Svatý dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti, to je jedna věc, jestli Boží dítě a Duch Svatý dosvědčuje, že jsi Boží dítě. Druhá věc je, jestliže chceš být vedený Duchem Svatým, jsi Boží dítě v tom dokonalém slova smyslu, a nebo dospělým, lépe řečeno v biblickém slovníku dospělým, kdy už nejseš děcko. Tady potřebuje, pastore, modlit se za mě. A pak jde a stejně si dělá, co chce. A my pastoři toho taky máme na kila. A můžeme to dělat jak dlouho. A tady je napsané, že ti, kteří jsou zvyklí na hrubý pokrm, to znamená, začnou přijímat nápravu, vstupují do věcí, které Pán ti říká, protože
Ježíš řekl, moje ovce slyší můj hlas. Takže každý, kdo říká, že neslyší, jde proti Božímu slovu. Pán k nám mluví. Amen. Pán nás inspiruje. Pán nás vede. A jenom ta dospělost je v tom, jestli ty jsi zvyklý papat jenom mlíko, jenom co se tobě hodí, a nebo jestli chceš ten hrubý pokrm, to je to, co jsme jedli včera u táboráku, kde jsou kosti, kde je všechno možný, musíš to přežvíkat pěkně. A chceš růst, řekni růst. Růst. Protože mlíko je fajn, pokud ti není víc než 3 roky. Což ti může být v duchovním světě, tak za 2-3 měsíce ti můžou být 3 roky. No. Rozumíte mi? Protože růst v duchu není závislý na letech. Ty můžeš, já jsem viděl lidi i děti v duchu velice silný v 9-10 letech. Takže to záleží na hledu a na té poslušnosti, na té touze, řekni touze. Tady je napsaný, kteří pro zvyklost mají smysly způsobené k rozeznání dobrého a zlého. Protože... Hajda, bahajda. Řekni, Ježíš je Pán! Aleluja! Řekni to tam. Vidíš? To je ten hrubý pokrm. Protože když začneš takové věci dělat, tak rodina řekne, pozor, on je šílenec. Když začne cestovat všude a sloužit a vydávat svůj život. A Pavel dnes ráno to četl v Žalmu 126, myslím. Ale já nemůžu zapomenout, já si myslím, jak jsi překládal toho Černocha, toho plantážníka, tady ten. Tak já nemůžu si vybavím vždycky ten tvůj hlas těch kazet, víš? A ke mně to hrozně mluví. Já bych tě poslouchal tady 3 dny třeba. Aleluja. Takže to je úžasné věci. Jednak co říkáš a jednak jak to říkáš. No. Ten hlas. Příště udělej, pastor, 3-denní konference. Jestli chcete, tak si to tady nechte prstem, a někteří to stejně nemáte, ale v Žalmu 126 Pavel Neustupný ráno četl ten verš 5 a tam je napsané, ti, kteří se slzami rozsývají, z prospěhování budou sklízet. Amen. To je ten náš prostě, kdy my jdeme do toho, kdy David šel do toho, kdy David šel od jednoho místa, kdy byl v situaci, kdy mu sebrali manželky, děti, všecko, co měl, jeho vlastní muži, 600 lidí stáli proti němu s nataženýma lučištěma a kameny v ruce, že ho zabijou, že toho mají plný zuby. Ale David se nevzdal a posilnil se v Pánu. Amen. Začal uctívat, věděl, znal a věděl, co Pán pro něho má. Ten vnitřní člověk, a to je to, co mi potřebujeme, ten vnitřní člověk, musí být silnější než všechno ostatní. I než to vnější pomazání, to pomazání ke službě. Protože můžeme sloužit, Pavle, až se usloužíme, a dokonce já znám spoustu lidí, kteří dneska jsou v angličtině burnout, vyhoření. Proč? Protože to ten vnitřní, to krmení toho vnitřního člověka bylo na téhle úrovni, zatím ta jejich touha sloužit a dělat všechno kolem byla obrovská. Takže ty se rozdáš, ty se rozkrájíš a Bůh to nechce. Protože jednoho dne přijde a může nám říct, já jsem všude byl a všechno jsem dělal a to. A řekne, já tě neznám. Ty jsi to dělal, ale ne se mnou. Ty jsi to dělal sám. Ty jsi to dělal pod vnějším pomazáním, ale to vnitřní, to srdce tam nebylo. A tady je o tom,
Tam, sem tam chodící lid s pláčem rozsývá drahé símě. Řekni drahé símě. Drahé símě. To je to drahý símě, když se to narodí z pána, ty jsi puzený. A víš, že víš, že víš. A poslechneš ten hlas, poslechneš to puzení. Není to jenom, já znám takových spoustu těch raket, víte? Vyletí na 2 měsíce, na 3, úžasný ho. Úplně všichni musí kolem kmitat a lítat. A pak ho nevidíš už. Kde je to nadšení? Kde je ta hrozná prostě tvoje naléhavost, že teď se to musí všechno dít? Honem se musí oženit, než přijde Ježíš Kristus. Ježíš přichází, musí být svatba teď! No tak zapomeň. To tak není. Chodící a rozsývající drahé símě. To je to, co pán po nás chce, jsme rozsývali drahé símě. A drahé símě, Pavel o tom dneska mluvil, je to, který v podstatě přestane existovat, který je stabilní v té práci, víte? A David byl takový. David vydržel prvního 7 let, druhých 7 let, třetích 7 let, 21 let. A pak ho Bůh postavil do té pozice, kdy přišlo to dobývání. Kdy to ve skutečnosti on zemřel. To símě zemřelo. To símě šlo do půdy. A přišlo dobývající pomazání. Já vnímám dnes tady dobývající pomazání. Aleluja. Zabírající pomazání. Zabír na našich životech. Po nějakou míru a nějakým zázračným způsobem nám to tady chce dát zase, víte? Znovu nás do toho vzít. Protože ve skutečnosti my žijeme pod novou smlouvou, kdy nejsou, není omezení. Tam tady není omezení, nejsou limity. A ta jedna věc, a ta další věc, že jsou časy různý. A ten čas je takovej, že Bůh potřebuje lidi teď. Že by Bůh povolává lidi na tu svoji žeň. On říkal, žeň je velká, ale je dělníků. Kýla masa. Takže je tady dobývající pomazání. Je tady něco, co jsou lidi, kteří právě mají tu kvalitu, a to souvisí s tou smělostí Davidovou, že mají tu kvalitu toho vnitřka, mají charakter, mají ten vnitřní, ten vnitřní vztah s pánem. Jsou tam a já věřím, že takových ve skutečnosti lidí je hodně v této republice. Někteří ani nejsou v církvi, ale mají tu kvalitu od Boha danou. Ve skutečnosti Bible říká v Izajáši, vyučení budou od Hospodina na spravedlnosti. A to je ta spravedlnost souvisí s tím naším postojem k Bohu. To je správný postoj k Bohu. V Novém zákoně v Matoušovi 6.33 Ježíš řekl, nejprve budeš hledat království, Boží království a jeho spravedlnost, správné fungování, správný postoj k Bohu. A to je dar, já to neumím jinak říct, to je prostě dar, když člověk má ten, dostane a zachytí ten šestý smysl a začne s Bohem fungovat. A pochopí, jak je důležitá církev a pastoři a všechny dary služebnosti a všechno tohle, že to není jenom tak, že to ne, s tím se nedá hrát a nedá se toho jenom tak beztrestně dotýkat, že to jsou všechno drahé věci před pánem, vzácné věci, všechno jeho království, to fungování, ten způsob. A pak na ty lidi přichází, a já to vidím v naší církvi, že prostě lidi jsou najednou vytrhovaní duchem, do služeb a do věcí, do kterých bych nikdy bys to neřekl na nich.